Dobrý den. Vítám vás na svém videu o deskové hře Go. Tohle je první video, proto bych se chtěl věnovat vysvětlení základních pravidel. Budu vysvětlovat celkem dvě pravidla, ale úplně předtím, než se do toho pustím, tak bych vám rád Go představil. Go je stará desková hra, která je stará minimálně 1000 let, možná více. Co se týká toho, jak vznikla, tak jsou určité legendy. Některé říkají, že nějaký pastýř šel do hor, tam viděl bohy hrát Go. Další třeba tvrdí, že Go původně nebyla desková hra, ale sloužila třeba k nějakému vykládání budoucnosti, že ji používali kněží. No a taky se zde nabízí jistý čínský císař, který vlastně měl syna, který se mu moc nepozdával, snažil se ho něco naučit, moc mu to nešlo a vymyslel někdo právě deskovou hru Go, aby naučil jeho syna ty správné vladařské dovednosti. Ať tak nebo tak, Go je prostě tady, je to geniálně jednoduchá hra, má celkem 4 pravidla, které vlastně stačí na to, abychom si mohli zahrát. A je to hra, která se jednoduše naučí, ale abyste se v ní stali mistři, tak musíte přece jenom prokázat hodně dalších znalostí. Pojďme se ještě podívat na jednu věc. Tenhle ten znak všichni znáte. Já mám rád, je to hodně pěkný znak. Je to vlastně symbol rovnováhy. Nicméně od té doby, co hraju Go, tak v něm vidím vlastně to, co se odehrává na Gobanu, na Godesce, kdy vlastně černé a bílé skupinky se vzájemně do sebe zakousávají, bojují spolu, obklíčují se, ničí, případně jsou v rovnováze. Tady těchto znaků, když se podíváte na dokončenou deskovou partii, tak někdy můžete nalézt docela hodně. Každopádně, když vy neznáte pravidla, tak takhle je to pro vás chaos. Nicméně tenhle ten chaos se něčím řídí. Během partie, kdy hraje jeden s bílými kameny a druhý hráč s černými kameny, tak během té partie vám některé z vašich kamenů přinesou velké bohatství, jiné vás můžou zradit, některé kameny naopak třeba můžou bránit vaše bohatství, dokáží odrazit nápor nepřítele. Všecko tohle to se odehrává na desce, které se říká Goban. Myslím, že jako na úvod by to stačilo, takže pojďme rovnou na pravidla. Dneska vám vysvětlím dvě základní pravidla a to by mohlo stačit. Takže takhle vypadá Goban, prázdný, klasický. Je to síť 19x19 a důležité je, že v Go se hraje na průsečíky, to znamená, nekladou se kameny takhle, jako na, jak ukazují myší, ale na průsečík. První pravidlo se týká kladení kamenů. Je to tak, že hraje jeden hráč s černými kameny, druhý hráč s bílými kameny, pravidelně se střídají. Začíná černý a může položit kámen na jakýkoliv neobsazený průsečík, takže třeba si zvolím tento. Bílý může odpovědět a má pro sebe úplně celý gobán, může si kamkoliv zahrát, jenom jedna výjimka, nemůže zahrát na průseči, který už je obsazený. To znamená, tady je černý kámen, tady jako bílý zahrát nemůžu, tak si zahraju třeba sem. A hraje černý, může zahrát klidně úplně na jinou část desky, pak hraje bílý, ten si třeba může vytvořit nějakou pozici, že hraje ke svému kamenu. Dokonce se může samozřejmě zahrát do kontaktu s jinými kameny. To všechno pravidla umožňují a jsou to všechno korektní. Taky dokonce může třeba bílý zahrát do kontaktu s černým kamenem a pak mezi nimi může vzniknout něco jako boj. Ještě jsem neřekl, že se dá hrát i na kraj desky a dá se hrát dokonce i do rohu.
To je vlastně všechno, to je první pravidlo. Pravidelně se hráči střídají, nikdy nemůžete za sebou zahrát dva tahy, takže nemůže dvakrát hrát bílý, vždycky zahraje jednou černý, jednou bílý. Tak, první pravidlo teda máme, myslím si, že není nějak složité. Jenom ještě bych řekl, že z kameny se nehýbe. Není to hra, tak jako my jsme zvyklí s dámy, že posunujeme figurky na desce. Ne, položíte a ten kámen tam zůstává až do konce partie. Ale je tady jedna výjimka a to se týká druhého pravidla o odstraňování kamenu. Kámen totiž je možné z desky odstranit. Všechny tyhle ty kameny, které ukazuju, tak na desce mohou být a nejsou odstraněny. A je to z toho důvodu, že jsou spojené se zbytkem desky, mohou dýchat. Mají takzvané volné svobody. Podíváme se, co to svoboda je. Dejme tomu tady tenhle ten kámen černý. Tento kámen má celkem tři svobody. Jsou to sousední průsečíky. Tak. Má celkem čtyři svobody. Ty svobody, pokud nezacpe soupeř, tak kámen je v bezpečí a nemůže se mu nic stát. Tady tenhle ten kámen černý na kraji desky, tak ten má pouze tři svobody. Znamená, bílý by potřeboval tři kameny, aby ho odstranil z desky. A tady tenhle ten bílý má dokonce jenom dvě svobody. Nejenom jednotlivé kameny mají svobody, ale i skupina spojených kamenů. Když se podíváme tady na tyto dva, tak to jsou spojené kameny a i oni mají určitý počet svobod. Všimněte si, že těch svobod je 6. To znamená, že když uděláte takovýhle jednoduchý tvar, tak už to znamená, že pokud by chtěl soupeř tyto kameny odstranit z desky, tak na ně musí naskládat celkem 6 kamenů. Pojďme si vyčistit desku a podíváme se, jak takové zajímání kamenů může vypadat přímo v praxi. Takže máme si čistou desku a jdeme. A dáme si tady nějakého obětního beránka a bílý se rovnou pustí do něj a zacpe mu jednu ze svobod tohoto kamene. Černý si toho nevšímá, říká si, můžu zahrát lepší tah, třeba sem. Bílý je bulldog a rozhodne se ten kámen černý zničit. Černému to v zásadě nevadí, hraje si svoji hru, bílý pokračuje, černý pokračuje a nyní si všimněte, co se stane. Pokud bílý zahraje sem, tak podle pravidla o odstraňování kamenů, ve chvíli, kdy zahrajete kámen, který ničí poslední svobodu jednomu nepřátelskému kamenu nebo skupině kamenů, tak je tento kámen odstraněný z desky. Takže pojďme na to. Cvak, stalo se. A černý kámen stává se zajatcem, je odstraněný z desky. Ještě ukážu jednu věc. Dejme tomu, že si zahraju tady černý kámen a zahraju si bílého, který nějakým způsobem bude toho černého likvidovat, třeba rovnou celou skupinu. Tak. Dělám trošku nesmyslné tahy, ale jenom vám chci ukázat určitý princip. Teďka v téhle chvíli bílý obklíčil tyto dva černé kameny, ale ty kameny pořád zůstávají na desce, nejsou odstraněny. Proč? Protože pořád mají tady tuhletu poslední jedinou svobodu. To znamená, aby byly kameny odstraněny z desky, skutečně nemůžou mít žádnou svobodu. Jo? Je jedno, že de facto už je obklíčený černý, ale dokud tady bílý nezahraje,
tak ty kameny tam zůstávají. To znamená, černý zahraje sem a bílý, pokud chce skutečně ty kameny zničit, tak musí zahrát takto. No a ještě jsem chtěl ukázat jeden zajímavý příklad, tak doufám, že ho nezblbnu. Pokud by se to náhodou stalo, tak mě omluvte, zkusím to udělat ještě jednou. Každopádně zase si vyčistíme desku tak a připravím si tadyhle nějakou zajímavější trošku pozici. Zůstanu teda na kraji a těch kamenů nemusím dávat tolik. Teďka tak, černý. No a mám takovouhle zajímavou pozici. Představte si, že černý je teďka na tahu a chtěl by vzít tyto dva kameny. Když zahraje sem, já ten bod ještě raději vyznačím, když zahraje na ten vyznačený bodík, tak co se stane? Dva bílé kameny, které označím čtverečkem, by neměly mít žádnou svobodu a jsou odstraněny z desky. Podle toho pravidla, co jsme si řekli. Nicméně, když se podívám na to z hlediska druhé strany, to znamená, představte si tady černý kámen, tak on vlastně taky nemá žádnou svobodu. Kdo bude odstraněný z desky, černý nebo bílý? A pravidlo odstraňování z desky říká, že pokud jste na tahu a seberete soupeřově kamenu nebo skupině kamenů poslední svobodu, odstraňujete ji z desky. Tím pádem vlastně nemá smysl nad tím přemýšlet, protože toto pravidlo přesně říká, že ten, kdo je na tahu, v tomto případě je na tahu černý, tak by měl tento boj vyhrát a odstraňuje kameny z desky, ačkoliv sám hraje něco, co může vypadat jako sebevražda, ale není to sebevražda, takže zkusíme tam zahrát. Tak. No a tohle to je důsledek. Takhle to dopadne. Nyní jsem vám řekl veškeré informace k tomu, abychom si spolu mohli zahrát partii Go. Sice zjednodušenou, ještě zbývá vysvětlit dvě pravidla, nicméně já bych se do té partie klidně pustil, nechám to na příští video, myslím, že toto by mohlo stačit. Pokud vám něco není jasné, můžete se zeptat v komentáři. Samozřejmě já jsem k dispozici i na online hraní, takže pokud vás to zaujalo, tak se můžeme pustit klidně do nějakých výukových partií, není žádný problém. Přeji vám hezký den, mějte se pěkně a pro dnešek by to bylo všechno. Naschledanou.